českých, moravských a slezských vodovodních trubkách se ztrácí bez užitku asi šestina pitné vody. Vodárenské společnosti se chválí za dobrý výsledek. Ještě před zhruba 30 lety to byla celá třetina. Je ale v době rostoucího nedostatku vody opravdu být na co pyšný. O tom bude dnešní pořad Zaostřeno a při jeho poslechu vás vítá Vít Pohanka. Zaostřeno. Cena vody pořád roste. A to bezprostředně v tom smyslu, kolik za ní zaplatí drtivá většina českých, moravských a slezských domácností na vodném a stočném. Ale také strategicky a dlouhodobě. I v České republice si veřejnost začíná po pár suchých letech jasně uvědomovat strategickou hodnotu a význam vody, jejíž zásoba se donedávna zdála být nevyčerpatelná. Samozřejmě spotřeba domácností je naprostým zlomkem toho, co celým přírodním systémem proteče. Ale podle hydrologa a náměstka Českého hydrometeorologického ústavu Jana Daňhelky není vůbec bezvýznamná. Ono vyrobit pitnou vodu a dodat jí není úplně jednoduché. Potřebujeme na to mít vodohospodářskou soustavu, nádrže nebo zdroje podzemních vod, úpravny vod a potom ten rozvod. Takže každý litr, který nemusíme spotřebovat a ušetříme ho, tak se nám může docela hodit v době, kdy budeme na doraz a kdy ty zdroje v podobě vodních nádrží a nebo zásob podzemních vod budou na hraně. A upřímně řečeno, rok 2018 se na hranu leckde, hlavně v těch menších obcích třeba zásobovaných z podzemních vod dostal. Geologické podloží, stejně jako povaha krajiny, jsou v Česku velmi různorodé. A od toho se odvíjí také náš přístup k přirozeným i umělým zásobárnám vod. Samozřejmě každá ta obec záleží, jakým způsobem je zásobovaná. Ty, které jsou napojené na velké rozvody vody, vodovody, jako Želivku tady okolí Prahy využívají obce, tak ty jsou samozřejmě v pohodě, protože tam ta zásoba vody je v podobě velké nádrže. Ale řada obcí má takové lokální vodovody. No a tam platí, že rozhoduje hlavně to, jaký je tam vlastně geologický profil, jaké je tam geologické podloží. Nedá se to úplně paušalizovat, ale platí, že spíše v horských oblastech ty zásoby vod, v oblastech, kde jsou žulové, hodně masivy, jsou spíše menší. Ale bez ohledu na to, kde žijeme a kolik jí spotřebujeme, nevrací se snad všechna voda zpátky do přírody. Přece to, co použijeme doma i v podnicích, se přes kanalizaci a čističky dostane zpátky do systému. Tak je to samozřejmě pravda. Ta voda se nikde nestrácí. Tím, že ji vypijeme, tak to neznamená, že ta voda je ztracená a že se dostane pryč z vodního cyklu. Ta se do něj navrátí v podobě, řekněme, přečištěné vody z čistič odpadních vod. Ale ono jde opravdu spíš o to, že my tu vodu nějakým způsobem musíme vyrábět. Kdyby to bylo tak, že přijdeme, jakoukoliv vodu nabereme kdekoliv a můžeme hnedka používat, tak by to opravdu nemělo možná valného smyslu, ale my tu vodu musíme zadržet, musíme být schopni vyčistit na dostatečnou úroveň a pak teprve je vlastně použitelná pro zásobování obyvatel. A tohle platí také o té šestině pitné vody, která se v průměru ztratí někde v potrubí. Ona je pravda, že ta voda se dostane do půdy, takže ani ta se nestratí z vodního cyklu, ale je to voda, kterou jsme vyrobili, do které jsme vlastně investovali spoustu úsilí na to, abychom ji vyčistili a která byla odebraná z toho zdroje, který může být limitní. Představte si, že máte vodní nádrž a z ní vlastně jedna šestina není použita na to zásobování vlastní, ale někde se ztrácí. Je to každopádně škoda a určitě se vyplatí na tom snižování dál pracovat, ačkoliv na nulu to prostě nejde. Proto je potřeba začít už teď hledat inspiraci v zemích, kde musí s vodou nakládat rozumně dlouhá desetiletí. Takovým státem je určitě Izrael na Blízkém východě, z pochopitelných klimatických i obraně strategických důvodů. Právě tam se podle hydrologa Daňhelky z potrubí například vytratí jen asi čtvrtina toho, co v Česku. S Izraelem se v oblasti toho know-how, jak používat vodu, nastavila spolupráce díky aktivitám zdejší ambasády a na naší straně hlavně ministerstva životního prostředí. A ta spolupráce probíhá a jsou to často zajímavé věci, například úžasný systém mají právě v Jeruzalémě pro rychlé opravy rozvodných sítí, kdy místo, aby se rozkopali
vyčerpala silnice a hledalo se, kde je ten problém, tak se prostě protlačí speciální stroj, který protlačí tím úsekem, kde k úniku dochází, takovou malou patronu a ta vyplní ty díry zevnitř toho potrubí. Takže stačí potrubí zavřít zhruba na hodinku, na dvě a z jedné strany toho úseku do druhého projede prostě cosi, co ty díry ucpe a únikům zabrání. Z Blízkého východu zpátky do české reality. Zaostřeno. Sdružení oboru vodovodů a kanalizací, zkráceně SOVAK, má asi 120 členů. Jsou mezi nimi všechny významnější vodárenské společnosti z celé republiky. Ředitelem a členem představenstva je Oldřich Vlasák, bývalý místopředseda Evropského parlamentu. Zde jsou jeho nejnovější informace o ztrátách z vodovodní sítě v České republice. Musím říct, že ta situace se za poslední roky velmi zlepšuje a v současné době se pohybuje zhruba na 15,4%. To znamená, je hluboce pod evropským průměrem a patříme mezi ty vyspělejší státy. Samozřejmě liší se to oblast od oblasti, jsou lokality převážně obhospodařované velkými vodárenskými společnostmi, kde ty ztráty se podařilo snížit až třeba na 10%, což je například Brno. To je to famózní a je vidět, že dlouhodobě se starají o infrastrukturu a samozřejmě ji vylepšují a opravují. Praha na tom není špatně, kolem 12%. Čili těch lokalit je víc a jsou samozřejmě lokality, kde ty ztráty dosahují třeba 30%, ale to jsou lokality menší, kde mají víceméně své zdroje vody a až tak jim nezáleží na tom, že prostě něco oteče mimo a prosákne. Od samého začátku 90. let minulého století přitom podle Oldřicha Vlasáka české vodárenské společnosti musí v podstatě jenom řešit nekvalitní práci předchůdců z dob komunismu. My bohužel jsme byli ovlivněni takovou tou výstavbou v těch 60. letech. Docházelo k velkému jaksi rozvoji, čili k napojování těch obyvatel a hlavně těch velkých sídlišť. Ale bohužel se používaly nekvalitní materiály a mnoho těch instalací se víceméně dělalo brigádně, čili ne úplně na profesionální úrovni. A vlastně z tohoto období těch 60. let máme méně kvalitní infrastrukturu a její jaksi přebudování nebo výměna samozřejmě bude stát velké peníze. Historicky se dá říct, že jsou vodovody, které jsou staré třeba, já nevím, 100 let a ty ztráty jsou tam minimální. Čili já bych řekl, že to je hlavně prostě takovým tím boomem v těchto letech a použitím těch nekvalitních materiálů a ne zrovna standardních přístupů. Přesto se Česko dostalo v péči o vodovodní síť do lepšího evropského průměru a nezadá si s většinou sousedů, s výjimkou těch západních. V Německu ty ztráty v průměru se pohybují kolem 8% za celé Německo. Pak, když bych se podíval na Polsko, tak je to kolem zhruba 17%. Slovensko kolem asi 25%. Největší ztráty, pokud si pamatuji, z těch unijních států jsou třeba v Rumunsku kolem 40%, na Maltě, Itálie má velké ztráty, zhruba také asi kolem 32%, čili velmi se to liší a jak jsem řekl, Dánsko a Německo spolu s Holandskem patří mezi státy, které mají vlastně nejnižší ztráty pod těch 10%. Teď bude tedy zjevně záležet na tom, jestli najdou vodárenské společnosti vůli přibližovat se právě takovým zemím, nebo spíš poukazovat třeba na Slovensko, kde jsou ztráty podstatně vyšší. Oldřich Vlasák v každém případě připouští, že by se do vodovodních sítí mělo investovat víc. Jsou tam určitě rezervy. A je to společnost od společnosti a my bohužel máme zhruba kolem 6600 vlastníků vodárenské infrastruktury, přičemž těch zhruba 40 největších zásobuje zhruba 90% obyvatel České republiky, čili z toho vyplývá, že máme velké množství těch malých subjektů, kteří se většinou, a teď cituji výsledky benchmarkingu Ministerstva zemědělství, o tu infrastrukturu až zas tak moc nestarají. Pro nás laiky benchmarking je nástroj strategického řízení, při kterém se posuzují nějaké firmy, organizace nebo instituce ve srovnání s těmi nejlepšími v oboru. Představa, že vodné a stočné, které platíme my spotřebitelé,
jde z velké části na zisk velkých zahraničních vodárenských společností, které ovládají většinu trhu a zanedbávají potřebné investice, je podle Oldřicha Vlasáka mylná. Kdybychom se podívali na to, z čeho se skládá vlastně ta cena pro to vodné a stočné, co vlastně to, co se vybírá, tak zhruba asi 38% jsou nájemné odpisy a taková ta základní oprava. Potom to jsou provozní náklady, to je zhruba asi těch 23%, to znamená energie, chemikálie, materiály. A pak to jsou odvody víceméně státu, které dosahují už skoro 40%, a to je jedno z nejvyšších, řekl bych, zdanění vlastně v Evropě, kdy poplatky za odběr a nákup vody a finanční náklady jsou kolem 17%, DPH ve výšce 13%, a pak se tam samozřejmě objevuje zisk, který je v průměru tak kolem 8%. Oldřich Vlasák, ředitel Sdružení oboru vodovodů a kanalizací. Posloucháte Zaostřeno. Pronikavé analýzy vážných problémů. Premiéra každé všední odpoledne po 14:30 na Plusu. A teď trochu jiný úhel pohledu. Doktor Michal Chromec z Přerova není jen praktický lékař, ale také zřejmě nejdéle sloužící předseda představenstva vodárenské společnosti v České republice. Konkrétně v Přerově. Jak upozorňuje, vodárny historicky vznikaly z iniciativy měst, obcí a jejich obyvatel. Všechny ty vodárny byly původně městské vodárny. Městská vodárna v Přerově, potom byla městská vodárna v Hranicích a postupně došli k názoru, že je potřeba ty vodárny sdružovat, aby tím zvýšili efektivitu. Jo, nikdy nedošlo k tomu, že by to pronajali Francouzům nebo komukoliv jinému. Proto také v Přerově zůstaly vodovody a kanalizace plně v rukou místních a podařilo se jim ztráty ze sítě snížit na 8%, kterými se může chlubit třeba zmíněné Německo. My jsme třeba za těch 25 let investovali z vlastních zdrojů 1 700 000 000 korun. To znamená, tím provozováním jsme vydělali tyto peníze a dali je do té infrastruktury. Vedle toho my jsme získali 800 milionů korun z Evropské unie dotací. Protože my jsme do infrastruktury dali zhruba 3,5 miliardy korun do investic a oprav. Díky tomu jsme se nám podařilo samozřejmě snížit ty ztráty. Či tam je v principu jde o to, aby ty zdroje, které vznikají v těch vodárnách, aby zůstávaly v té vodárně. A to je ta debata a to je ten stálý spor, zda to, co děláme my, je správně, to jsou ty smíšené společnosti, anebo je správně takzvaný provozní model. Ano, Michal Chromec dlouhá léta kritizoval a dál kritizuje takzvaný provozní model. Při něm si město nechá zodpovědnost za samotné vodovody a kanalizaci a stará se o ně dál prostřednictvím vlastní firmy. Zahraniční firma je pak provozuje a prodává vodu. Tím, že to provozuje, já v podstatě sami rozhodují o všem, tak tím pádem se dostáváte do situace, že ty peníze, které oni vydělají, nekončí v těch trubkách, ale končí někde jinde, v zahraničí. A u zrodu takového systému údajně stál před lety také současný ředitel Sdružení oboru vodovodů a kanalizací Oldřich Vlasák. Pan Vlasák byl předsedou toho spolku Svaz měst a obcí a velikým propagátorem provozního modelu. Takže je jasné, že prostě on nebude teď mluvit obráceně. Kdežto my teda jsme zase od počátku říkali, že to je nesmysl, no a držíme se toho a snažíme se těmi výsledky, které máme, dokázat, že pravda je na straně naší. Doktor Michal Chromec, předseda představenstva vodovodů a kanalizací Přerov. Proti údajně zhoubnému a protiprávnímu působení zahraničních společností v České republice vystupuje dlouhodobě inženýr Radek Novotný z Prýtku Místku, autor projektu Pravda o vodě. Podal kvůli tomu řadu žalob. Stav na vodovodním trhu je podle něj skoro katastrofální. Přes mobilní aplikaci jsem se oproto zeptal, proč se podle jeho názoru přesto dařilo snižovat ztráty ve vodovodní síti. Jestliže se snižuje a investuje se do ní, tak to nefinancují zahraniční koncerny. To prosím vás financují městské vodárny, případně města a obce, případně sdružení měst a obcí. A v konečném důsledku toto vždycky zaplatí občané v cene vody. Jo, to znamená, toto není žádné v uvozovkách know-how zahraničních koncernů. Určitě ztráty se snížily, snížily se díky investicím, ale investovat
neinvestovaly zahraniční subjekty, ale české vodárny nebo města a obce. Na Ostravsku působí jedna ze zahraničních firem. Podle Radka Novotného jsou jí ztráty z vodovodní sítě naprosto lhostejné. Já nevím, na severní Moravě pošleme 40% z vybraných peněz od lidí do zahraničí. Takže divíte se, že tady máme jednu šestinu, že se tohle neřeší, tak bychom tu cenu museli mít o jednu šestinu dražší, abychom, nebo o 40% dražší, aby se to tomuhle tomu zabránilo. Jo? A pak najednou zjistíte, že vám to není jedno. Protože v okamžiku, kdy vyinkasuju 100 korun a z těch 100 korun něco spotřebuju na provoz, dejme tomu 60%, a 40% reinvestuju do snížení té ztrátovosti, no tak nakonec tam mám dvojitý efekt, protože samozřejmě my platíme v ceně vody i tu ztrátovost a přestaneme ji platit. Ale v okamžiku, kdy 40 korun pošlu do zahraničí za každý kubík a neinvestuju do toho, do snížení té ztrátovosti, no tak se nesmím divit, že dneska platím 85 korun a časem budu platit třeba 150 korun, protože ty zahraniční subjekty samozřejmě nikdy o tu 40 korun nebudou chtít přijít, pokud tam u té vody budou. Jenže když už jsme u těch cen, tak třeba ve Žďáře nad Sázavou na Vysočině působí svaz vodovodů a kanalizací Žďársko, který provozují obce. Cena za metr krychlový je 95 korun, tedy o 10 korun vyšší než na Ostravsku. Prosím vás, je to zcela logické. Když se vezmete velké město, kde máte velkou hustotu obyvatel, relativně krátké vzdálenosti a když k tomu přidáte třeba i dobrou polohu vodních zdrojů, což je třeba severní Morava, to znamená severomoravské vodovody a kanalizace, tak cena vody, i přesto, že tam se účtují 40% ziskové marže soukromým firmám, bude nižší než u vás třeba v rámci vodárenské soustavy, kterou spravuje vodárenská AS. A to je i Žďársko. Jo, to znamená, vy díky tomu, že máte vyšší provozní náklady a nižší efektivitu díky menšímu počtu lidí, kteří na té rozloze jsou zásobováni, budete mít tu cenu vody vždycky dražší. Vysvětluje inženýr Radek Novotný, autor projektu Pravda u vodě. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.